Musím nutně mluvit s ředitelem NASA, okamžitě! Měsíc se začal chovat divně. Orbit měsíce se vychýlil. Co prosím? A jen několik lidí... Každá megastruktura má plášť a energetický jádro. U tý uvnitř měsíce se něco změnilo. Zná skutečnou pravdu. Říkáte mi, že měsíc je fakticky největší kamufláž v historii. Připravte se na jízdu, kde neplatí fyzikální zákony. Moonfall. Úterý ve 20:15 na Joy Cinema.